Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martina Ptáčková. Martina Ptáčková, pokud byste to náhodou nevěděli, když tak mě opravte, osminásobná mistryně světa? Osminásobná. V kickboxu? V kickboxu a v hand-to-hand. To je takový šetření, páčení, lámání, všechno dohromady. No, a vy jste mě tak dala, jste mě tak podala ruku, že ještě necítím teď. No, ale hand-to-hand, a ještě co jste říkala? Hand-to-hand a kickbox. Já vlastně trénuji úplně všechno, já nevím, judo, zápas, grappling, fighting, box. No. Já vůbec žasnu, co všechno je, jako. Je to hodně. Učím se, jak soupeře prostě zničit, co nejrychleji, než to udělá on. Ano, ano, to k tomu rozumím. A my tady máme takovou ukázku z vašeho takový mydlírničky. No tak dejte nám to nahoru a pusťte nám to. My tady máme... Já už jsem se řekl, že mi to Mira ukradne. Tady podíváme, no, tady jste, že jo? To jsem to černá. Vy jste ta vyhrává. Ta, co vyhrává. Ta, co vyhrává. Jo. A tam ta leží kde teďko? Zatím neleží, to je kickbox. Kdyby to bylo hand to hand, tak tam by i ležela. Kdyby tam byla hand to hand, tak házíme, páčíme, hážem, tak. Jo, ale tohle je kickbox, čili tam se boxuje a může se i kopat, ne? Tam se boxuje a může se i kopat, ale mě to nikdy moc jako potom nevyhovovalo, protože Ježiš. Já nemám moc ráda pravidla. A vždycky jsem dělala věci, které se dělat nesmí. Vždycky jsem dostávala minusový body. Jsem chytala nohy a házela jsem. Jo, já jsem se u vás dočetl, že to vzniklo, protože vás jako malou šikanovali, jo? Jo, přesně jo, tak. A kdo vás šikanoval? Ve škole spolužáci, já jsem se dobře učila, tak mi prostě Vy jste se spravili. Dobře učila, no to jsme dělali, že jsme šikanovali. Jo. Já byl jako předseda šikanovacího výboru, no. Na šprty, to jsme si říci, že to sundej ho, hele. Ne, jako to jsme vždycky ukazovali. To bylo, já měl spolužáka, který mě nechtěl dovolit opisovat třeba jedno období. No. Já jsem si chtěl popsat a on dával si ruku. Tak se budí. Já jsem dával popisovat, ale stejně mě mlátili. No, ale tak já jsem koukal, že vy toho děláte plno a druhá věc je, osminásobná mistryně světa, to vypadá, že tam zápasíte dvě, nebo co, jak je to možné? Já už zápasím dlouho a vždycky jsem nastupovala třeba v různých jakoby, kategoriích. Máme vlastně v kickboxu plnokontakty a polokontakty. Plnokontakty a polokontakty? Jo, jo. To je hrozně taková jako hloupá věc, protože mám ráda plný kontakt. Prostě, já když taky, se ráda peru, tak to prostě do toho naplno. A ne, aby to bylo takový jako ťuk. A to je polokontakt? To je polokontakt. A co to je prostě jako, že člověk se s někým pere, ale nesmí ho praštit jako tolik. A když ho praští moc, tak má za to trestný bod, což mi úplně nevyhovuje. A jak kdo to posuzuje, jako že zařve hodně au, nebo co? No to třeba, když ta holka třeba jako spadne, nebo se třeba jako zatváří, že třeba někdo moc bouchne, tak se potom žaluje. Tak se nechodí prát, jako a ale jí to taky říkám, no vlastně tam prostě jsou. Ti natáh jedno, tak se nechodí. A právě proto teďka dělám to hand to hand, tam se může vlastně... A hand to hand je co teda? Hand to hand to vlastně cvičí i policajti, je to podobný trochu MMA, máme takový to cvičí speciální... policajti hand to hand? Jo. Říkám, je to jako MMA, máme na sobě kimono, tak se vlastně můžeme chytat. Je to prostě, kdyby jsem jako byl někde venku. Jo, přesně, vždycky někoho chytnu. Pak a proč se to učí policajti, když pak nechodí v kimonu, ale po ulici? No, protože to je jako bunda, to je jako bunda. Jo, že to je jako bunda, A pak máme takový rukavice se šutrama, což jakoby víc... Rukavice se šutrama? Takový malý, jemný kamínky to jsou. V tom? Taková škvářička na držku, jako? Jo. Takže to trošku víc bolí, ale... Jo. A to hand to hand vzniklo z čeho? Nebo oni, všechny ty sporty mají vždycky nějakou historii, že jo? Tady tohle to vzniklo v Ázii a jako pochází to z armády, no. To je tam prostě všechno dovolený. Jako kousat se nesmí teda, tahat vlastně taky ne, ale prostě myslím, že to se může, to si dokážete představit. No a váš bratr taky se takhle pere? Brácha je 14. mistr světa v grapplingu, takže ten se pere na zemi. Ten se prostě válí po zemi a lidi škrtí a páčí. Jo, to bych vás s váma chtěl bydlet na patře. To je na bezpečno. Jestli tu rohočku do ajzlu nebo uvidí, že... To bych jako opravdu možná si řekl, já to asi vyměním, tady nemá cenu. No ne, tak druhá pravda je, a tatínek se tomu věnoval taky, ne? Jo, táta, on je ze starého Žižkova, tak má takovou jako pouliční školu. On má tuhle tu klasiku. A to nás vždycky učil právě, no, takže Žižkovská škola. Žižkovská škola a maminka? Máma se nepere. Nepere. Máma roztrpí, musím říct, no, ta ty baby sporty moc není.
No to, když se pere celá rodina. Já vím, ona tak, potom jako sama, jako osamocená. Tak to, no, tak to jí stačí asi, že se perou všichni okolo. No, ale tak, aby taky jste pracovala jako kaskadérka, nebo co, a to vás moc nebavilo, nebo co? Já jsem chtěla pracovat jako kaskadérka, jsem mohla vyskakovat z okna a tak a proskakovat ohněm a hrozně mě to jako lákalo, jenže pak jsem měla jako vážný úraz a neměla jsem jako už chodit, tak jsem se to nějak rozmyslela. Zjistila jsem, že nejsem nesmrtelná, takže že budu dělat prostě věci, které jsou bezpečné, jako ty bojový sporty, a které prostě umím. Ty umíte. No a přitom děláte nějaký workshopy, že učíte se takhle prát koho třeba? Úplně všechny. Učíme děti, učíme nevědomí, učíme český menšiny, prostě všechno možné. Normálně jako veřejnost, jo. Jo, armádu, vojáky. Armádu. Všechno možné. To znamená, že to jsou nějaký kurzy v tom? My vždycky přejedeme jako za nima na výcviky, třeba jakoby k té armádě, no a bereme prostě pro ně trénink, jo, takže prostě bojový sportu, nějakou fyzičku, říkáme jim, co by mohli dělat líp. A počkejte, to musí být pro ně zvláštní, speciálně třeba pro ty chlapy, když jsou u té armády a ty tam přijedete vy a říkají tam, ty jsi slabý jak čaj, čověče. Je to z začátku je to fakt hrozný, protože jo. My vždycky na ty výcviky jezdíme s naší, jak jste říkal, s naší rodinnou firmou, já, brácha, táta, přijedeme a všichni nás jako za hrozný trapáky, protože na to úplně jako nevypadáme. Ta, jako brácha je takový hrozně hubený, takový pravítko, táta je takový malej zakrslej a prostě když tam jakoby jsme... Jo, oni myslí, že místo toho přijelo nějaký vystoupení. No a tak to dopověste, takže vypadáte jako trapáci, jak říkáte? Vypadáme a pak si vždycky říkáme, ať už ten trapný úvod máme jako za sebou, jdeme konečně cvičit. A natáhnete jednomu cvičně, aby viděl, kdo přijel, jako musí, ne? Musím si ten respekt trošku získat jako na začátek, takže děláme takové jako cvičení na rozstavení ledu prostě na začátek, fackovanou, tím ráda začínám. Vy si dáte, to vás baví, to, fackovaná? To je moje nejoblíbenější hra, to je úplně skvělá hra na postřech. Byste mohla zkusit tady s Nechcete si dát fackovanou? Jo. Spolu klidně. Ne, spolu ne. Pane Urbárko, nechcete si šouknout? Že by vás tady Martina malinko rozcvičila, ona to... Dejte si jenom polokontakt. Ani ne. Ne, ale počkejte. No ne, ale vy říkáte, tak přijedete mezi ty vojáky, teď oni na vás koukají, vypadá to tři trosečníci, asi budou recitovat, najednou jeden dostane bombu a vy řeknete nazdar, jsme tady. A teď, když si dáte fackovanou, tak to děláte jak? Hrajeme fackovanou. Ne, ne, my nehrajeme teď fackovanou. Ale byste mě popsala, když hrajete fackovanou, jak ji hrajete? Nebo jak to děláte? Jak to děláme? No prostě přijedeme, začneme, prostě ať se udělá jako dvojice, dáme do dvojice, se fackujeme se sebou, když se mi to nezdá, jakoby jak se fackuju, tak se jdu fackovat jakoby s nima. No a ještě sám dojem, že se flákej. Prosím vás, musíte pomalu na mě. Jste si představil fackující se rotu třeba? Vy řeknete, tak takhle se rozdělíte a teď se budete fackovat, jo? My to vždycky s bráchou jako ukážeme. Tak se mají fackovat správně. Vybráte. No takhle to není. Člověk musí jakoby uhybat, různě to blokovat, skrývat a tak. Jo takhle, že si nenechám dát facku. No, mým úkolem je prostě dát co nejvíc facek a dostat těch co nejméně. A ten, co se brání, tak co nejméně a pak se to prohodí, jo? No prostě oba dva se snaží toho fackovat. Prostě, jo, pořád. Jo, pořád se fackuje, jako není žádná pauza, dokud řeknu stop, tak se pořád kolik fackuje. Hodin se fackuje? Čtvrt hodiny třeba, měníme dvojice a... Dobře, a když se takhle jako vyfackujou, tak potom? Když se vyfackujou, tak potom máme nějaké protažení. Protažení. Jo, jo, jo. Aby se protáhli po tom fackování, pravili se v obličeji. A protahování, jak spočívá v čem? Klasický stretching. Stretching, jo. Jasně. Tak to je dobrý. To je... Hlava ano, hlava ne, už se jede. Cože? Říkám, nějaký klasický jako protahovací cvičení, já jim hlava ano, hlava ne. Hlava ano, hlava ne, hlava okay, ano. No ale pak jdeme na tu důležitou část, a to je nějaká ta technika a nějaký sparingy. Technika a sparingy. No, a třeba taková doporučená technika pro ženu do města, když se večer vrací z divadla a jde nějaký obejít a takový jako jeden úkon, aby ho kopla, on lehnul. Jo, ale já tedy jako třeba kapitán mám moc ráda, protože vždycky si myslím, že ten útočník kam ten nohy jako může chytit. A pak cože? Že si vždycky myslím, že, ten, že je blbý kopat, protože ten útočník vždycky kam tu nohu může jako chytit a dát vás no jako může, na zem. No může, no to řeknu, pusto ty vole. No. Bych mu dala pěstí, jako, já nevím, já rád boxuju, tak třeba já bych mu dala pěstí. Vy byste mu dala pěstí. Jo. Jako normálně... Prostě přímej direkt. Přímej direkt, jo. Na čeních. Pak dám vaši fotku do peněženky. Bych vás večer potkal ve městě.
No tak to bylo vidět, že box vám jde dobře, že jo? No a tak kopání se vám nezdá dobrý, tak radši pěstí, no ale tak ty ženský nejsou takhle, většina žen není takhle disponovaná fyzicky. A mysleli si je nějaký takovej triky pro subtilní postavy, jako který nejsou tak vytrénovaný. Tak vždycky je dobrý, když to zvládnu třeba utéct, no, ale nevím, no. No tak já vím, no, ale já myslel právě, když už nejde utéct, no. Tak záleží, co se děje. Když mi třeba někdo, já nevím, škrtí úzdě, nebo mě třeba chytá za ruku, tak jsou různě jako dvě chytávky, co člověk může udělat. Ale důležitý ho vždycky překvapit, aby to nečekal. Dobře, a tak kdybych vás chytal, a jenom jako myslel jsem, jenom to ukázat. To musím dělat pořádně, jinak to nemá cenu. Ne, tak to nemůžeme. No ne, kdybych vás chytal za ruku, no dejme tomu, že jako jdete a já bych vás chytal za ruku, no. Tak co, tak byste... Z ruky můžeme udělat takový vlastně jako takový zrcadlo, že vlastně si to tam je napsáno, hop. No, no jste ale divoká, můžu... no. Ne, jste moc pomalej útočník, to by bylo moc jednoduchý takhle. Ale já to jenom tady naznačuju, pro... to dělám pro piloty tady cvičení. Když bych vás takhle slečno, kam jdete, jako že bude otravovat nějaký, no tak takhle... No co? No a teď kam třeba... Jo, takhle. To víte, že jste i malinko vycenila zuby při tom. Já cením pořád, ale to nechci. Ale to mě jako to úplně oddělalo. První varování a pak přijde to. To je první úder. Varování. První varování a pak jdu úder. A pak už já. Takhle přesně to dělám, no. No, ale a vy teda zápasíte i s chlapama takhle, když je trénujete? Jo, na tréninku spolu pořád zápasíme, ale když je to jako zápas, jako nějaký závod, tak závod? To mám holku, no. No a třeba když jste na tom mistrovství světa, tak kde to třeba je? Teďka jsme třeba byli na Lize šampionů v Uzbekistánu. Uzbekistán. Tak třeba tam to je. No dobře, teďko máte nějaký kvalifikační kola nebo? No, tadyhle to už jsme vlastně jako předvybraný, že člověk třeba musí vyhrát nějaký menší závody. Předtím. Třeba v Evropě, jo. A potom vlastně jako jede nám je nasazený pohár. Jako... No už jako tam má tu nominace, může tam jet. Ano, no a tam přijde, no, tak ty Uzbekové, to může být velká neznámá, ne? Ty se asi řežou jako blázni. Uzbekové jsou dobrý. Jsou dobrý? Jo. No to věřím. Jsou hodně dobrý. To věřím. Hodně dobrý? Hodně dobrý. Tam jako cenění zubů moc nepomůže. Musím jakoby prostě víc makat. Jo, cenění zubů, to tam je vlastně druh úsměvu. No, právě. Že se musím o to víc snažit, no. A mají sílu? Mají sílu. Jo. My tam hodně jedí jako berany a tady ty věci, takže to jsou prostě... Jedí hodně věci, berany, asi syrový, ne? Jo, no asi taky, no. Mám taky ráda berany. Taky máte ráda berany? Taky mám ráda berany. Máte rád na berana? Jo. No takhle, jako myslíte skopově, nebo jíte celýho berana, tak jak je? Já ho jem celýho, od hlavy až k patě. Jo. Na grilu je dobrý. A to je dobrý na sílu? Jo, já myslím, že mám sílu a jem berana. No to máte, že? To jako na ženu určitě, ale vy máte i sílu i tak. Martina Ptáčková. To je vaše, ano. To je moje.